Tady jsme u nás ceremoniál 11 až 11.15 nějaký family foto předtím, než tam vlezou. A pak mají od 11.20 bilaterální jednání do 12.20 hodinu. Pak jdou na obídek samozřejmě, že jo. No. My to tady jako napadáme, že to úplně nebylo, že měli rovnou něco říct. Ale prostě no, to je. Ukončení pracovní oběda půl druhý a tiskovka by měla začít ve 2:45 a bude jenom do 14. Je to simultánně tlumočení, takže než něco řekne ministr, nějak je to báječný, než to řekne, že je rád, že to, tak bude jako konec tiskovky v podstatě. Ale že prostě musíme spolupracovat čím dát i víc, hledem k této situaci, že jo, jak jako zásobujeme Ukrajinu, jak musíme jako tu. My jsme to včera posílali někde na no. My hned vydáme, hned jakmile to skončí, tak vydáme jako tiskovou zprávu. Takový pořád stejný. Ono už je to v podstatě teďko v Četce, Četka něco vydala, tak jsme dávali nějaký podklady. Jo, tady na bránu. No, dobře. Jo, on má to má. No, jasně. Pardon, můžu si stopnout do stínu? Jo, no teď jo. Běžte si teď slova do stínu. Akorát pak nejpozději, že se bude otvírat brána, pojedu auto, tak zase byste vyklidili prostor. My vás nezastřelili, nebo mě jako to. Gracias.
16 rážek. Pozor, 16 rážek. Uvítání zprava. Prostě, zbraň! Thank you.
16 rádi. Kop, rem, kop.